Vítejte u dalšího videa. Takže, co bude? Tak to, že jo, je Idle City. Nebojte, zítra vyjde Idle Factory zase a nevyjde Idle City, ale jinak jsem udělal dneska dvě videa, typy triky třetí díl a příběh šestý díl, předtočený. Ale každopádně se jdeme kouknout do svého městečka, co tady máme. Který, tohle není předtočený, jo? Tohle video není předtočený. Jako jediný. A za 10 bilionů tady máme odměnu. Ty můžete vidět, že mi tady skáčou dole reklamy na Idle Farm. A my musíme našetřit nějaký peníze a já na to chci dneska našetřit, takže čekejte s tím, že třeba tady to video bude trošičku zase delší. Nebude to delší než ten rozjezd, který byl skoro půlhodinovej, ale prostě to berte tak, že prostě když je video, kde budeme prostě z Idle Factory a z Idle City budou delší videa než z Idle Mineru. Berte to takhle. Já mám kvůli jedné věci a to, že no možná budou i z Idle Mineru, protože teď mám hold prostě víc času na to natáčet. A víc mě baví teď víc natáčet i. Já jdu jenom tady vylepšit, aby mi to vydělávalo biliony. Vy jinak můžete vidět vždycky, že k vám přijde toho. Jo, 3 biliony už mi to vydělává. Jinak pokud jste viděli minulý video, tak tam jsme našetřili na tyhle budovy. V Idle City minulém videu. To se pak jenom koukněte. Pokud vás tato série zajímá, jste tady nový, tak budu rád, když na to kouknete. Ale jinak... Tohle je, doufám, že tyhle série, co já tady mám, tak doufám, že budou mít hodně velký hodně velký ohlasy. Co když jsme se dohodli na 3 lajcích? To by podle mě zase šlo. Že dřív jsem vůbec byl rád za jeden lajk, když tam přišel, ale teď už hold prostě musím vydělat víc. Já za to nedostávám peníze, jinak jo? Nemám tady žádný reklamy. Přestože bych chtěl. Ne, dělám to pro peníze, tyhle videa. A bylo by to lepší ovšem. Nemám nic proti těm, kdo dělá. Kdo mají peníze, kdo za to dostá. Který to dělají pro zábavu, ale jelikož už jsme tohle udělali, jsou teprve 3 minuty, kde je to prodlouží. Jinak, já nevím, co budeme dělat. Každopádně asi upgradeujeme tohle. Jo, na 5, to bude dobrý. Tak doufám, že z toho vydělám hodně peněz pak. Já se chci kouknout, kolik z toho budu mít takhle, vylepšený. Jak si to můžete taky stáhnout, není to vůbec těžký si tuhle hru nainstalovat. To spíš lehký. Tak, pokud jste si nevšimli, tak hraju na tabletu, takže pro tablet, nevím, jak je to na počítači, na Xboxu, na PlayStation. Ne, já podporuju Xbox, protože já mám svůj vlastní Xbox, jste se ptali. Takže já proti Xboxu nic nemám a... Spíš PlayStation moc nemám rád. Ne, kupujte si své konzole. Jenom řeknu, co je podle mě nejlepší konzole. Jsou podle mě dobrý konzole. To znamená, že i vy si to musíte myslet, že je to dobrá konzole. Přesto bych byl rád. To zkusím vlastně. Já říkal jsem, že už skončím video, ale... Chcete mít dlouhý video? Já než to doklikám, tak ještě doklikáno.
100 tisíc máme za pár vteřinek. Jinak mi přiletěla ještě helikoptéra, takže to jsem taky z ní sebral peníze, jinak se nic dostal, nic se nestalo. To vám jinak budu vždycky říkat, jestli se něco mezi tím třeba stalo v té hře. No ne. A každopádně do 5 minutek to jde, ještě to. Ježíši, tam byl sobík a já jsem ho naštěl. Jinak za sobíky, klidně si to stopněte a za to se taky dostávají peníze. Už chcete. Takže já tady budu sbírat peníze. Jinak už mám předtočený díly i na pátek, to jsem vám říkal u minulých videí. Ze včerejška. 1 bilionek. Ale tu je asi vše pro toto video a zatím čus. Ještě se to ne...